jak probíhají akce z Bikes for Life. Začátek startuje vždy v předvečer dané akce. Příjezd na akci je umožněn nejdříve v 19 hodin. Je to z důvodu, že areál musí vyklidit předchozí agentura či nějaký závodní podnik. Od 19.30 probíhá tzv. Administrativní přejímka. To pro vás znamená, že si zaparkujete motorku nebo vozík s autem v depu, v klidu se rozkoukáte a dojdete se zaregistrovat do naší administrace. To je většinou červený stan Bikes for Life, box či označená místnost. Tam podepíšete na tabletu předvyplněné prohlášení účastníka, dostanete číslo na motorku, měřící transponder a skupinu, ve které budete jezdit. Budete zaregistrováni do časomíry a oproti nějakému dokladu a kartičky pojištěnce dostanete zapůjčet transponder s držákem. Půjdete k motorce, nalepíte si číslo a skupinu a pomocí zdrhovacích pásek nainstalujete na moto měřič času, takzvaný transponder. Ten musí být ve svislé poloze do maximální výšky 120 cm nad vozovku. Dále vás čeká technická přijímka, kdy si vyhledáte technika ve žluté vestě s nápisem technická přijímka a ten s vámi prohlédne motorku, zda je způsobilá k jízdě na okruhu. Zkontrolujeme nalepené číslo, skupinu, upevnění transponderu a mrkne na vaši přilbu a obločení na motorku. Doporučujeme demontovat zpětná zrcátka, přelepit světla. Není to buzerace, jen chceme, abyste byli v bezpečí vy i ostatní jezdci. Co kontrolujeme? Funkci brzd, únik kapalin, stav řetězů, pneumatik, upevnění dílu na moto a dál. Nově budete moci požádat o měření hluku, zda váš stroj splňuje požadavky autodromu. Vyžadujeme kombinézu, koženou či textilní. Textilní však úplně nedoporučujeme. Dále rukavice, motoboty a integrální přilbu. Doporučujeme páteřový chránič či airbagovou vestu. Po přejímce dostanete kulatou samolepku, bez které nebudete vpuštěni na trať. V případě pádu či technické závadě prosíme o přistavení znovu motorky na přejímku, aby došlo ke kontrolou, zda je vše v pořádku. Volné jízdy, den první. V případě, že se rozhodnete dorazit až ráno, tak do areálu autodromu budete vpuštěni nejdříve v 7 hodin. Následuje však kolečko, které je uvedeno výše, takže administrace, technická přijímka a tak dále a tak dále. Nejpozději 20 minut před výjezdem na trať bude povinná rozprava všech jezdců, kde se dozvíte informace o nastavení trati, jak se na trati chovat, projdeme vlajkovou signalizaci a zodpovíme případné dotazy. První na trať vyjíždí skupina D. 2 minuty před výjezdem se začnou jezdci ze skupiny řadit u vjezdu na trať. První kolo pojede každá skupina za instruktorem, aby se každý seznámil s tratí. V prvním kole se nepředjíždí a drží se větší rozestupy. Po prvním kole je zahájen volný trénink a každý může jet naplno dle svých možností. Při své jízdě dbáme na bezpečnost svou i ostatních. Jedeme si svou stopu a na trati nikdy nezastavujeme. Řídíme se pokyny traťových komisařů, kteří ke komunikaci používají vlajkovou signalizaci. Využívají červenou, žlutou, modrou, zelenou vlajku, šachovnicovou a bílou vlajku s diagonálním červeným křížem. Vysvětlení všech vlajek si řekneme při rozpravě. Po stanoveném čase bude ukončeno testování skupiny D červenou vlajkou a šachovnicová vlajka bude signalizovat, že máme sjíždět do depa, kde již bude připravena skupina C, která si též dá první kolo za instruktorem. Stejně pak pokračuje i skupina B a A. Scénář se opakuje dle harmonogramu až do 18 hodin, kdy bude testování ukončeno. Po celou dobu akce máte možnost využít cateringu, který je pro jezdce zdarma. K dispozici jsou i instruktoři, kteří vám zodpoví každý dotaz a dokonce jsou připraveni zajet s vámi i na trať. Věnují vám několik kol, pořídí videozáznam a ten s vámi pak mohou probrat v depu a následně sdělí několikrát, jak jízdu zlepšit a kde máte případné rezervy. Videozáznam vám bude na požádání nasdílen. Závody 3 hodiny Endurance. V případě, že je vypsán dle harmonogramu týmový vytrvalostní závod Endurance, jede se první den akce. Zvolíte si tým minimálně 3 jezdců, vyplníte startovní lístek, kde si zvolíte číslo, název týmu a číslo transponderu, který bude určovat kvalifikační čas týmu pro pozici na startu. Nejpozději 30 minut před startem závodu bude u administrativy vyvěšen startovní rošt.
Startující jezdec vyjíždí na trať do zaváděcího kola asi 5 minut před zahájením závodu. Bude to vyhlášeno amplionem. Kolega z týmu čeká na startovní pozici na dráze, startuje se systémem Le Mans, což znamená, že jezdci stojí na jedné straně trati a na druhé straně stojí motorka, kterou drží kolega z týmu. Motorce neběží motor. Po mávnutí startovní vlajkou, což bývá většinou státní vlajka, jezdec běží k motorce, nastartuje ji a vyjíždí do závodu, který je stanoven na určitý čas, v našem případě 3 hodiny. Tým se pak snaží odjet co největší počet kol. Střídá se v depu předáním transpondéru nebo reflexní pásky na další motocykl nebo na paži střídajícího jezdce. Rychlost jízdy depem je omezena na 60 km v hodině. Při nedodržení rychlosti bude tým penalizován. Tak jako při neuposlechnutí vlajkové signalizace během závodu, především předjíždění pod žlutou vlajkou nebo pod červenou vlajkou. Vyhrává tým, který za stanovený čas najezdil nejvíce kol. V případě pádu jezdce během závodu je možno vyjet znovu na trať, ale jen v případě, že je řidič naprosto v pořádku a motocykl v dobrém technickém stavu. Povolení v pokračování by měl dát traťový komisař. V případě, že motocykl je neschopný pokračovat v jízdě, tak má jezdec možnost doběhnout do depa po obslužných cestách autodromu a předat dalšímu jezdci transpondér či pásku. Po celou dobu akce vás budeme fotografovat a natáčet. Foto a video bude k dispozici do týdne od ukončení akce na našem webu www.bikesforlife.cz. Pneuservis a servis. V depu bude základní servis a pneuservis, který pro nás zajišťuje firma Brabax Moto z Mladé Boleslavi. Jako novou službu jsme pro vás připravili možnost zapůjčení nahříváků a stojanů. Je to ale nutno rezervovat při objednávce na webu. V případě, že byste chtěli vyzkoušet okruhové pneumatiky a rozhodnete se přijet na motorce po vlastní ose, pneu vám zajistíme a přivezeme. Samozřejmě přezujeme. Samozřejmostí bude i možné zapůjčení nahříváku a stojanu. Následně po vašem ukončení tréninku, po závodech druhý den, vám motocykl opět přezujeme zpět na vaše pneu a jedete domů. Zakoupené pneumatiky vám označíme a uskladníme a přivezeme na další akci. Ukončení okruhového dne. Konec volných jízd zakončíme besedou s instruktory a jezdci, kde pobereme nastavení motocyklu, projedeme si techniku jízdy a podobně. Pak již následuje volná zábava, kdy máte k dispozici pivečko a něco na zub. V depu můžete přespat ve svém přístřešku, karavanu, v autě či ve stanu. V areálu autodromu jsou k dispozici WC a sprchy. Areál se uzavře ve 21 hodin do 7 hodin druhého dne. Druhý den začínáme otevřením areálu v 7 hodin. Stejně jako první den musíme projít administrací a technickou přejímkou. Je to ale pouze pro ty, kteří přijeli nově. Opět se rozdělíme do 4 výkonnostních skupin a v případě, že vás budeme potřebovat nějak přeskupit, zašleme vám na váš mobil SMS, abyste dorazili na administraci pro novou samolepku skupiny. Rozprova s instruktory bude v 8.30. V 9 hodin vyjíždí na trať skupina D a celý den se odvíjí podle nastaveného časového harmonogramu ve 4 skupinách naprosto stejně jako v předchozí den. V průběhu dne je možnost se zaregistrovat do dobrovolného závodu. Registrovat lze pouze do nastaveného času v harmonogramu, pak již vás nebudeme moci do závodu zapsat. V době oběda, což je od 13 hodin, dojde k regroupingu a jezdci se přerozdělí do skupin podle zajetých dopoledních časů. Je nutno si vzít samolepku skupiny. Po obědě pokračujeme podle harmonogramu až do závodu. Kvalifikační čas do závodu je nejrychlejší kolo jezdce ze sobotního dne. Vypisujeme v průměru 3 samostatné závody, záleží samozřejmě na zájmu. Rychlý šestky, rychlý litry a pak je to závod open či naked. Pořadí na startu jezdců kvalifikovaných do závodu bude vyvěšeno na administračním boxe do 14 hodin. Do jaké ze skupin jste se kvalifikovali, se zjistíte zase na administračním boxu. Připraví se jezdci daného závodu, kde je bude komisař rozřazovat a posílat na startovní pozici. Jezdec zajede na svoji startovní pozici označenou na trati číslem a čeká na signál startéra.
Nejprve se jede takzvané zahřívací kolo, takzvaný warm-up. Starter běží mezi jezdci s vlajkou a zdvihnutím vlajky dává signál ke startu. Jezdci zajedou jedno kolo a znovu se postaví na svoji startovní pozici. Dále již jezdci sledují semafor a na zhasnutá červená světla se jede závod na stanovený počet kol. Konec závodu končí průjezdem nejrychlejšího jezdce a odmávnutím šachovnicovým praporem startéra. V případě, že nejrychlejší jezdci předjedou o jedno kolo pomalejšího jezdce, tak pomalejší jezdci jedou o kolo méně. Následuje jedno volné kolo a sjíždí se do depa. V depu jsou již připraveni jezdci následujícího závodu. Dále se vše opakuje podle uvedených informací výše. Jako poslední se jede závod Open. Po odjetí i tohoto závodu se rozhodne, kolik zbývá volného času a jede se takzvaný Open Pit Lane a ten je určen pro jezdce, kteří ještě toho neměli dost a neúčastnili se třeba závodu. Na trať bude vpuštěno maximální počet motocyklů stanovených ten den. Vyhlášení vítězů bude v 18 hodin a 15 minut ve slavnostním vyhlášení, které bude ve více kategoriích, dojde i ke společnému focení. Budeme rádi, když z vás většina zůstane a vydrží do úplného konce a vítězům zatleskáte. Budeme zde losovat i šťastlivce ze všech účastníků, kteří dostanou různé ceny. Po vyhlášení akce končí a depo je nutno vyklidit do 19 hodin.